Za mnoha řekami a horami, za mnoha hranicemi všedních světů se rozkládá mori kolonie. Vše tady je něčím neobyčejné, nadpřirozené, kouzelné. Zlatové paprsky slunce tam při dopadu na zem mění květiny a trávu v dokonalou hru barev druhy. Vzduch je tam prosice vůní jantaru, mokrého listí i spiněných vln. Zpět ptáků probouzí v duších poutníků záchvěvy radosti, touhy a pocit nekonečného trvání. Vnitru tohoto světa, na místě, kde obloha splývá s oceánem a hvězdy se dotýkají vrcholků hor skrytých v mlze, najdete čarovné údolí. Jeho brány se otevřou jen těm, kteří přicházejí s čistou myslí a upřímným srdcem. Cesta krajinou Morikonie je však plná nástrah, nebezpečných tvorů, močálů, nevyzpytatelných gejzírů a spletitých skalních labirintů. Komu se však podaří doputovat až do středu této země? Bude mu odhaleno tajemství života i smrti. Zbytek jeho bytí bude jasný a mírný jako odraz měsíce na vodní hladině.
Moje hlava. Kde to jsme? A co mě to raflo do nohy? Ty kytky. Ale kde jsou? Měli bychom se vydat na cestu. Ale kudy tedy půjdeme? Podle mého neomylného kompasu. Se skupení hvězd na nebi. Mé vnitřní intuice a tamhle té směrovky čarodějné údolí půjdeme tamtud. Děkujeme, paní. Děkujeme vám, jste moc hodná, že jste nám pomohla. Jsem paní Pavoučice. Tak, kdo jde první? Ale my nemáme hlavu. Ale já ano. Dobrou. Au. Dobré. Naň. Au. Ale žádné nepovídání. Pojď ty, drahouško. Ty seš přímo k sežrání. Au. Já si myslím, au, že nás chce, au, sežrat. Au. Tak to teda ne! Myslím, že jo. Díky. No tak promiň.
Mám být trnitá, kudy máme jít? Tudy. Mluví tvoje kamarádka pravdu? Ne. Mluví tvoje kamarádka pravdu? Ne. Budeme mít k večeři salát? Ano. Ne. Máte tu připojení k Wi-Fi? Ne. Ano. A je rychle? Ne. Ano. Tady žádná Wi-Fi není. Já ti to říkám. Tak, kudy máme jít? Tudy. Děkujeme. Děkujeme. Nashledanou. Počkej na mě, víš, že mám krátké nohy. Thank you.
už domů. Thank you.